Stále vyvíjíme nové věci. Teď nejnovější je INN. Je to žárovka na noc. Prostě to dělení noci musí být úplně skvělé a ten druhý krok, první a třetí už znáte, ale ten druhý krok, podívejte na to spektrum. A nejde jenom o spektrum, i když v zásadě ano, protože běžné PC Ambry mají to spektrum takovéhle. Ale to nejdůležitější, co ten druhý krok má, je CRI. CRI je Color Rendering Index, máme 95. Běžné PC Ambry mají 40 až 55, tento 52. Takže ty barvy jsou úplně jinak vidět. No a teď se na to podíváme. První krok, INN, je oranžový, stejně jak ho znáte, jako mají všechny. Je tam žlutá, oranžová, červená. Není tam modrá, není tam azurová, není tam zelená. Protože jestli chceme v noci po západu slunce použít oranžové elektrické světlo, tak opravdu už nesmí vyzařovat ani modrou, ani zelenou, protože vždycky svítily jenom hvězdy a měsíc a ty svítily tak slabě, že pokud chceme svítit elektrickým světlem, nesmí tam být ani zelená. No a teď ten druhý krok. Druhý krok je na noc v době, když jste ještě v obýváku anebo v kuchyni. A podívejte na to spektrum. Je velmi podobné wolframové žárovce nebo ohni. Nejmíň v těch zelených a nejvíc těch dlouhých červených. Proto ta barva je takováhle krásná. No a třetí krok, ten je taky skvělý a jeho CRI je dokonce 96.